Vysočina je můj domov. Velkou část života jsem věnoval chovu zvířat a přírodě. Lesy, pole, půda, krajina a moje farma. V počítkách společně s rodinou hospodaříme už řadu let. Jmenuji se Milan Daďourek. Jsem hrdým obyvatelem venkova. Venkovské oblasti jsou zdrojem vody a potravin. Jsou to kořeny naší země. Musíme jim věnovat pozornost. Jestli chceme zachovat krajinu i pro naše děti, už nemůžeme na nic čekat. Vystudoval jsem práva, abych se orientoval v legislativě. Osobně jsem jednal s ministry životního prostředí, založil jsem sdružení věnující se krajině a zadržování vody v přírodě. Naše vize nestojí na jednotlivcích. Banka Lednická bude skvělou lídryní. Máme lidi a kompetence na to, konečně prosadit změnu. Náš program pro zemědělství a životní prostředí nemá v Česku obdoby. Zemědělské hospodaření je nutné podmínit dodržováním protierozních opatření. Členění polí a setí meziplodin musí být zase normou. Investice do venkova jsou zároveň investicí do naší přírody i do naší budoucnosti. Chceme být hlasem venkova a krajiny. Těším se, že vrátíme lidem naději. Těším se, že vrátíme naší zemi budoucnost.